Čaute lidi, vítám vás u dalšího videa. A teď jdeme košovat na 6000 pohárků, tak jdeme na to. Třeba, nevím, Melody si dám třeba. A jdeme na to. Se neviděl, jak má ránko. Určitě nezáleží. Peter Griffin. Peter Griffin. Da. Měl bych radši pro Česku. Proč je nějaký power? Ne, Sandy, ne. Ne. Dobrý. To se nestalo. Jsem to na jednu hru. Tak jdem ještě druhou hru. Yo-yo, stand by. To mi mohlo jít. Proč, Edgare? Táhni. Jdeme. Edgare. Ty, co mi je? Já jsem jenom chtěl dát 6000 pohárků. Ready for duty! To je těžší, než jsem čekala. To je žraloky opět v pohodě. Už mám tady dole. Odpademe, to neujde. Nech mě. Výborně, první kill. Martine, nech mě bej. Martine, říkám nech mě bej. Jasko, Martine. To vyhrám. Jestli ještě vezmu. To nevyhrám. Chce. Nevyhrám. To se nebudu mučený. To musí vrátit. To musí to odpustit. Konečně 6000 pohárků. Tak jo, to bylo všechno. A děkuji, že jste sledovali. Dejte odběr a zvonek a taky nějaký ty lajky. Čau.